Dneska nevysíláme z našeho studia na Vinohradské 12, ale jsme na závodišti ve Velké Chuchli. Mým hostem je jeden z nejlepších českých parkourových jezdců Ondřej Zvára ze stáje Arcus Engineering Czech. Tak děkujeme za pozvání, dobrý den. Dobrý den. My sedíme teď mezi opracovištěm a kolbištěm. Mohl byste našim posluchačům přiblížit, co se děje na kolbišti, to si všichni umí představit, to se začne dít zítra, veliké závody začínají, ale co se děje tady vedle? Tak úplně nejjednodušší je to, že je to prostě pracovní plocha a závodní plocha. Takže koně se samozřejmě musí někde připravit a musíme jim dát nějaký čas k tomu, aby se připravili na ten samotný závod. A to všechno děláme na tom opracovišti, takže tam máme tu možnost, že tam může být s námi ošetřovatel, trenér, celý tým, který nám pomáhá ještě doladit tu formu úplně těsně před tím závodem. A potom vlastně už jdeme na to závodiště sami a tam už je to jenom na nás, na té dvojici. Mám trošku nervy z toho, že vy byste neměl být tady se mnou na lehce vyvýšené tribunce, ale měl byste být tam dole, hodně vás zdržuju. A ne, nezdržujete mě, já jsem rád, že to můžu sedět s vámi, ale každopádně hned, jak skončíme, tak určitě půjdu pohybat s koňma, s kterýma budu závodit, protože je důležitý, aby se pořád hýbali. Přece jenom je to 600-700 kilo masa a ten jsou stavěný na pohyb, ten kůň není stavěný na to, aby někde stál, takže se snažíme s nima pořád pohybovat a díky tomu, že máme odpoledne veterinární přejímky, což nás samozřejmě časově nějak zbrzdí, tak já musím teď dopoledne zvládnout ty všechny koně rozhýbat, odjezdit a připravit si. Pojďme se podívat ještě na opracoviště. Když se tak podíváte, je tady asi tak 2, 4, 5 jezdců. Co vidíte? Vidíte kolegy, kteří pracují, vidíte konkurenci, díváte se na koně, díváte se na souhru. Poznám tady něco jako laik? Já si myslím, že 100%. Myslím si, že i laik, když se podívá na tu dvojici, tak na tom koni jasně pozná, jestli ten kůň je uvolněný, jestli je spokojený. Naopak některý koně si jsou nervózní, jak se chovají, když tady procválají dostihoví kolegové. Takže já osobně se dívám na koně spíš, ty jezdce většinou znám a mě spíš baví to zvíře na tomhle sportu. Takže když já tady sedím, dívám se na ty zvířata, jak se hýbou, jak jsou uvolněný. Ukažte mi tady nejoblíbenější zvíře pod námi na opracovišti. Ukažte mi vašima očima nějakého koně, který se vám skutečně líbí. Tak skutečně se mi líbí. Ty, co se mi skutečně líbí, tady nejsou. To jsou ty moje samozřejmě, které jsou ve stáji. Doufám, že teď poctivě odpočívají. Já většinu těch koní tady neznám. Vidím tamhle Aleše, nevím přesně, co má za koně, ale myslím si, že to je asi tím, že je to můj kolega, tak mu samozřejmě fandím, aby ta příprava dneska byla co nejlepší a samozřejmě jsme společně podali v pátek ten nejlepší výsledek, takže asi teď nejvíc fandím tady Alešovi. Jeden z předních českých parkourových jezdců Ondřej Zvára je teď se mnou v Chuchli, kde začínají už zítra veliké mezinárodní závody CSIO Prague Cup. Existuje něco jako životní kůň? Já myslím, že ano. Myslím, že ano. Akorát je těžký rozlišit, jestli je to zrovna tenhle ten. Já už si to říkám pro třetího. Takže myslím, že ano. Já rozhodně, kdo mě trošku zná, procitnul do tohohle sportu, tak ví, že rozhodně u mě je to Centoláno, který mě už hodně let táhne a drží ve špičce a jednu dobu i opravdu ve světové špičce. Takže myslím si, že to tak je. Je to jako prostě přítel anebo jako životní partner. No, to mi potom vysvětlete, co se děje, když životní partner odchází. No, to je hrozně těžký. Hrozně těžký, nebo pro mě alespoň je to tak těžké, protože ty zvířata nemluví, nedokážou některé věci posunout a vy samozřejmě se s tím potom musíte srovnat, stejně tak, jako by odchází nějaký pes, kterýho máte celý život a každý den se o něj staráte. A samozřejmě my jako sportovci většina s nima prožijeme minimálně několik sezon a to není jenom o tom sportu, je to samozřejmě o tom, že řešíme jejich bolesti a strasti a při tom sportu samozřejmě nějaký bolesti přijdou, protože jsou to vrcholoví sportovci a tam jsou velké potom ty zblížení a už v samotných cestách na ty závody a ty přípravě, takže pro mě osobně je to vždycky velmi těžký a doufám, že těch situací prožiju co nejméně. Já jsem spíš myslela takové to odcházení, kdy ten kůň už není v té závodní špičce a přestává s vámi jezdit na závody a nastupuje nějaká dvojka nebo nějaký nový kůň, tak jestli se za ním třeba jde ten jezdec podívat, jestli si s ním zajezdí občas, nebo jestli už na to vlastně není čas.
A to si myslím, že je hrozně individuální. Je to hodně o těch možnostech. Plno těch koní, když jsou to koně, který se potom zařadí do nějaký plemenitby, tak samozřejmě se můžou někam odstěhovat, stěhují se klidně přes celý svět za nějakýma svýma dál plemenářskýma povinnostma, takže už třeba nemáte tu možnost. Já nevím, jak to mají ostatní. Já každopádně, když to jde, tak samozřejmě vyhledávám a jsou i dva koně, kterým jsem slíbil, že se úplně postarám do konce života, takže a to splním. Takže je to, myslím si, velmi individuální, je to o tom jezdci a myslím si, že potažmo spíš o tom jako samotnom člověku. A ten jeden z nich je Centolano? Ano. Vy jste řekl, když jste někde mluvil o koních, že se vždycky objeví nějaký kůň, který vám ukáže, jak málo toho ještě víte. Můžete to vysvětlit někomu, kdo nemá s koňmi zkušenosti? A 100%, no, já tohle používám docela často, protože mně se v téhle naší uchvátané době, kdy je všechno hrozně rychlý a všechno se to hrozně zrychluje a v jakomkoliv autě nebo počítači, prostě jenom vyměníte čip a ono se to zase zrychlí. A to v tomhle sportu prostě nejde. Jo, dokud to zvířátko nedoroste, dokud se nedotvoří, dokud nevyzraje, jak psychicky, tak fyzicky, tak vy nemůžete pokračovat dál. A to mě se hrozně líbí a doufám, že moje děti v tom budou pokračovat už jen z toho důvodu, že tenhle náš sport a celý to konání kolem těch koní vás jakoby lehce pozastaví. A já jsem přesvědčený o tom, že to teď ta doba potřebuje. Takže já jak jezdím a těch koní za tu kariéru vystřídáte hodně, někdo víc, někdo míň, podle toho, jak se samozřejmě k ním chováte, některý vám díl vydrží, některý míň. I sponzoři samozřejmě, tak potom se jakoby dostanete do situace, že jich máte odežděný stovky a stovky a už si myslíte, že je to OK. A potom fakt i ve pokročilém věku se objeví prostě kůň, který vám najednou ukáže, že to nejde. Teď jde o to, jestli vy to budete lámat přes koleno, nebo nějak nutit, nebo prostě toho koně vyměníte, jo? Každý to řeší svým způsobem. Mě by spíš zajímala ta konkrétní situace, kdy kůň zkušenému jezdci s 20-letou praxí třeba ukáže, že ne. Co se stane, že něco neskočí, že vás kousne v nějakou nestřeženou chvíli? A to se neříká. To se neříká, když se to stane, nebo ne. Každý to řeší nějak jinak. Jo? Myslím si, že zase se vracíme od tomu charakteru toho člověka. Když jsou lidi přímí a upřímní, tak prostě řeknou, mně to nejde. Může to být jedna z těch situací, co byste naznačovala, buď ten kuň přestane skákat, nebo začne jenom schazovat ty překážky, on chodí dokola, ale má třeba dost chyb a sedne na něj jiný jezdec, který dělá nějaký pohyb, jakýkoliv kontakt s tím zvířem jinak a najednou to zvíře zpozorní, najednou dostane větší sebevědomí a jistotu a někdy to rozklíčíte, ale někdy to nerozklíčíte, je to prostě ta kombinace toho zvířete a toho koně. Takže je plno lidí, kteří to prostě přiznají a hledají, když je ten kůň dobrý, samozřejmě společně někoho jiného, kdo se s tím nějak popere nebo mu bude líp sedět, ale bojím se, že většina lidí prostě mlčí a snaží se to tak nějak odsunout jinam a potom se používají takový ty známý věty, jako že prostě byl takový a onaký a svádí se to na to zvíře, který prostě bohužel nemůže otevřít pusu a říct pravdu. Prodá člověk jako vy špatnému člověku dobrého koně? Nebo takhle, nemusíme být úplně konkrétní, ale děje se to v té vaší branži? Děje se to běžně, protože samozřejmě musíme žít a musíme fungovat a i přesto, že je to živý organismus, tak pro nás je to, nechci, aby to blbě znělo, ale je to jakoby nářadí, sportovní nářadí. Takže zase se vracíme k tomu charakteru. Buď si chcete udržet nějakou jakoby životní standard a samozřejmě tyhle věci se snažíte minimalizovat, i když občas prostě musíte. Nebo to neřešíte vůbec a potom jste obyčejný obchodník, který může prodávat takhle kus dřeva. Jo, takže zase si myslím, že je to o tom charakteru a i o tom finančních možnostech a vašem zázemí. Samozřejmě, když máte ty finanční možnosti, tak ty koně prodávat nemusíte, nebo je můžete zařídit, nebo můžete líp vyhledávat toho jejího spolupracovníka. Ale když potom samozřejmě jste živi z toho prodeje a musíte živit nějaký tým doma, kde je několik zaměstnanců, koní a ty koně se vás neptají, jestli zrovna nastal koronavirus. Prostě starat, jíst a veterinární péči musíte dodat pořád, non-stop, jo? I když jsou Vánoce, i když jsou Velikonoce, i když prostě jste nemocný, takže ono potom samozřejmě někdy byste hrozně rádi, ale to rozhodnutí není úplně na vás. Ondřej Zvára je ze stáje Arcus Engineering Czech, zítra ho uvidíte ve Velké Chuchli na velkých mezinárodních parkourových závodech. Jsou koně před závodem nervózní?
Někteří ano. Někteří jsou nervózní už, když doma nastartujete kamion. Hrozně to poznají. Poznají, že jsme přišli jinak do stáje v jiný čas. Někteří i poznají, že se jim trošičku změní krmení, protože samozřejmě každý kůň je originál a každý má u nás, aspoň ve stáji, nemůžu mluvit za všechny, svůj specifický přístup před tím samotným závodem i po tom samotném závodu. Vy jste si svoje koně přivezl sem do Chuchle sám? Ano, ano. Když to jde, tak si je vozím všude po světě sám, protože já jsem přesvědčený o tom, že já, protože samozřejmě se musím nějak za ty koně zodpovídat, ty koně nejsou moje, takže majitelce, která je paní Hana Rechová, tak já musím mít ten výsledek nějak obhájit a všechny tyhle ty věci na ten samotný výsledek mají vliv, takže já mám rád, když to mám všechno v ruce, aby potom neměl tu možnost ani já se prostě někde vymlouvat nebo něco, že nevyšlo, takže snažím se být u nich úplně 100% času. Takže když to zkrátím, Ondřej Zvára, kamioňák, trenér a parkourový závodník? Trenéra vyndáme, to mám trenéra Míru Pulpána, který mi už dlouhodobě pomáhá. Samozřejmě ne, je nás celý tým, mám samozřejmě ošetřovatelku a celá rodina, včetně manželky a rodičů mi pomáhá, takže ten tým je docela velký, nešlo by to určitě sám, ale tu samotnou práci, to je samozřejmě na mě. Odjet to, všechno přichystat, domluvit, to je na mě. Když jsou samozřejmě nějaký delší cesty nebo tak, tak mi někdo pomáhá, ale je to málo a je to zase, se musíme vrátit k tomu, jestli člověk má ty možnosti si vůbec někoho zaplatit, domluvit, občas to dělají kamarádi opravdu jenom z toho, že mi chtějí pomoct, ale většina té práce je bohužel na mě. Je Čento Lano před závodem nervózní nebo bude? Ten zrovna, jak už je starší a má to fakt jako v krvi a on je veliký závodák, tak si myslím, nevím jestli nervózní, ale chtivej určitě bude, určitě jako on potom pozná i přesně skok, kdy my jsme skončili na opracovišti a jdeme do té arény. On to prostě pozná, většinou ta cesta mezi tím opracovištěm a tou arénou je docela divoká, on jako už vyloženě fakt chce dovnitř a vleze dovnitř a tam se zase jakoby sklidní, takže on, myslím si, že kdyby to byl člověk, tak je spíš takový jako netrpělivý a tím, jak je plemený hřebec, tak samozřejmě dost řeší i jakoby koně a okolí, takže s Čento Lanem musí být velmi specifická práce. Zase na druhou stranu si říkám, že takový kůň vám znemožní být nervózní, protože vy musíte veškerou svoji energii soustředit na něj a na to spojení, aby vám to vyšlo, takže asi nemáte úplně čas na to, aby vy sám jste měl nervy. Máte pravdu. Já mám teda to štěstí, že nervy nemám, nebo vím, že párkrát jsem někde slyšel, že jsem byl nervózní. Já si to fakt jako neuvědomuji, že bych byl nervózní. Mám to štěstí a doufám, že je to v tenhle sport, nebo myslím si, že v tomhle sportu je to dobře, protože všechny ty nervy ty koně cítějí. Ale máte pravdu v tom, že čím víc vás zaměstná, tím méně se soustředíte na sebe a někdy je to lepší. Když se podíváte tady na kolbiště i na opracoviště, jsou nějaké zvuky, protože tady máme dálnici po levé straně, po pravé straně železnice, jsou nějaké zvuky, které by ty koně mohly vyvést z míry, mohly by je tady rušit? Samozřejmě, zase je to kus od kusu. Já třeba zrovna u těch plemenejch hřebců nás dost rušejí třeba jakoby ostatní koně, oni se víc na ně soustředí. Myslím si, že na takhle velkých závodech, který máme tady, tak ty koně už jsou zkušený na to, aby takovýhle květí se vyvarovali, takže si myslím, že ne, ale velkému množství koní dělá problém prostor, jo? Že většina těch aren je jakoby uzavřená a oni se můžou víc soustředit na ten samotný parkour, ale tady, jak je to na dostihovém závodišti, tak samozřejmě najednou se rozhlídnou a je kolem nich prostor a některý koně s tím mají trošičku problém. Ondřej Zvára, jeden z předních českých parkourových jezdců, je se mnou na závodišti v Chuchli, zítra ho tady čeká veliký závod. Přeskočíme do 12. března, do doby začátku koronaviru. Byl jste ve Španělsku na Sunshine Tour se svými koňmi. Mě by zajímalo, jak se v době covidu cestuje domů v kamionu s kolika koňmi? My jsme jich vezli 7, 2 kamiony jsme jeli za sebou a no tak jako napjatě, my jsme vždycky se blížili těm hranicím a vůbec jsme nevěděli, co nás čeká, protože samozřejmě z domova jsme měli informace a bohu dík trošku přitažený za vlasy, takže jsme pořád čekali, že se něco stane a ve finále ta cesta byla úplně stejná jako cesta tam. Takže sice na hranicích byly nějaký kontroly, byly tam nějaká vždycky část policie, která jakoby
na nás ve finále jenom zamávala. Takže oni naštěstí, jak vidějí zvířata, my máme přednost na hranicích a mezi kamionákama, takže jsme vždycky předjeli dopředu a ve finále jsme se jenom zamávali, ani jsme nic neřešili. Vlastně až na českých hranicích nám poprvé nějak, myslím, změřili teplotu, ale to zase díky tomu, že byli velmi tolerantní, věděli, že máme na autě koně a já jsem je samozřejmě poprosil o to, jestli by to šlo nějak vyřešit rychle, protože ty koně už měli za sebou vlastně 3 noci cestování a skoro 3000 kilometrů, takže se to proběhlo rychle a všechno bez problému. Takže moje představa, že ve chvíli, kdy jedete 3000 kilometrů, tak v nějakou chvíli zastavíte, vyvedete toho koně na louku, tam se s ním projedete, pak ho dáte zpátky do kamionu, je úplně špatná. Úplně špatná není, děláme přestávky, já třeba osobně se snažím dělat ty cesty maximálně do 1000 kilometrů na jeden zátah a potom většinou máme při té cestě domluvené nějaký pauzy, kde jsou nějaký stáje po celém světě, teď díky Facebooku a dalším takovým věcem je to prostě jednoduchý si naplánovat ty zastávky, takže máme nastavený nějaký zastávky, já třeba radši cestuju přes noc, přijde mi to pro ty koně trošku lepší, oni přes tu noc klímají. A hlavně je mírný provoz, takže já můžu pořád jet a nemusím se nikde zdržovat, protože nejtěžší je pro nás, když přijde kolona, vy tam máte vzadu ty koně, kterým vlastně jede jenom větrák, protože my na koně nepoužíváme klimatizace, protože jak je to tělo velké, tak potom to hůř snášej, takže tam je prostě přes 30 stupňů, ty koně tam stojí a vy musíte stát v té koloně a pouštíte jenom větrák, tak to asi já nejhůř nesu a samozřejmě, když potom jedu do levýho pruhu a předjíždím ty kamionáky, tak ty zase nesou to těžce to, že já je předjíždím, takže je tam takový začarovaný kruh a většinou někdy je to úsměvný, už se nám taky stalo, jsme se museli zamknout v kamionu, protože ostatní kamionáci nám šli jako vysvětlit, že teda je předjíždět nebudeme, ale nevím, jestli v té první chvíli nevidějí, že tam mám koně, ale prostě můžeme jít dopředu díky těm zvířatům a já to teda využívám. COVID ještě jednou a naposledy. Je pravda, že díky covidové situaci se tady představí opravdu světová špička jezdců, kteří by se normálně nedojeli tady a za týden v Olomouci? Ano, nevím jak v Olomouci, ale tady určitě je to z velké části tím, že se strašná spousta soutěží zrušila. Z velké části vlastně tomu napomohla i ta Global Champions Tour, která se teď nejezdí, takže samozřejmě ty jezdci s těma koňma někde závodit chtějí i musí, kvůli tomu, aby ty zvířata samozřejmě se udržovaly, rostly, prodávaly a další věci, celý ten biznis kolem těch koní se nějak točil. Takže je to jeden z důvodů a další asi největší ten důvod je, že se Equestrian Team rozhodl tady uspořádat vlastně tohle CSIO a hlavně Pohár národů. Myslím si, že je to po 12 letech, za což jim opravdu já osobně jsem strašně moc vděčný. Já jsem rád, že ta soutěž se znova dostala do republiky a díky tomu, že vlastně se tady udělala tahle týmová, konkrétně ta páteční soutěž, tak se sjeli lidi, kteří by sem podle mě nejeli ani na ty CSI 3 hvězdy, ale protože vlastně ta reprezentace je vyšle a oni mají povinnost díky některým reprezentačním smlouvám prostě poslouchat, tak se dostanou lidi, kteří by sem normálně nepřijeli. Sedíme mezi kolbištěm a opracovištěm, díváme se, jak už tady trénují jeho kolegové konkurence. Jak moc těžké je obě dvě ty formy, to znamená vaší a Centolana, eventuálně dalších koní, které budete jezdit, zkombinovat dohromady tak, aby to vyšlo? No to jste řekla správně, nejtěžší je ta kombinace. Svoji formu si nějak člověk pohlídá, i když v tom našem sportu jde dost vedle, vždycky se bere první ten kůň. Koně čím víc znáte, čím ho máte díl a čím více mu věnujete, tak taky jste schopná nějak vymyslet a naučit se systém, který se dostaví, ale potom ta kombinace je hrozně, hrozně nečitelná. Jo? Já vlastně dneska mi všechno může projít bez problémů a kuň si do rána přeleží nohu, bude ho brnět nebo cokoliv, prostě nemusí to být ani nějaký zvláštní úraz, ale prostě nebude se cítit komfortně a já zítra můžu mít top formu, ale neudělám s tím vůbec nic. Jo. Samozřejmě se můžete snažit tyhle ty věci minimalizovat a my se o to samozřejmě snažíme, ale pořád si musíme uvědomit, že jsme tam dva a ten druhej, tomu já nemůžu říct, ale kámo, teď to vydrž 2 minuty, jde nám o kariéru nebo o olympiádu. Vůbec ne, on prostě se vyspí a když se špatně nají, tak je mu úplně totálně jedno, jestli jedeme olympiádu a nebo jedeme tady závody v Horní Dolní. Jo. Je to prostě zvíře, který nepřemýšlí, chová se půdově a jde o to, jak nám se povede ta symbioza co nejvíc prohloubit a myslím si, že dobrý jezdec je dobrý v tu chvíli, když se dokáže přizpůsobit veliký škále těch zvířat.
Sedíme tady na závodišti ve Velké Chuchli, trénují tady vaši kolegové, ale před chvílí tady proběhly dostihový koně. Koní je tady velká spousta i vlastně ruchu kolem. Kůň je stádní tvor. Co by se stalo, kdyby se tady někdo z těch koní splašil a začal tady, vytrhl se třeba svému ošetřovateli a začal tady pobíhat? Zase je to o charakteru toho koně. Některý koně se prostě zastaví a zůstají vedle vás, dokonce k vám třeba i přijdou. Některý samozřejmě chytnou paniku a budou nám tady běhat dokola a může z toho být velký problém. Samozřejmě už se to stalo, je to věc, která se občas přihodí. Musíme si uvědomit, že je to pořád zvíře a v průměru má 6 metráků a některý můžou mít až 8 metráků, takže samozřejmě potom, když chytne nějakou paniku, tak to může být nebezpečný, ale snažíme se ho jakoby dávat na to pozor a myslím si, že by tady měli být pořadatelé a lidi, kteří vědí, jak v tu chvíli se chovat, jak tomu koni zamezit třeba přístup do míst, kde by se mohl stát větší problém. Nejde úplně říct, co se stane, je to podle toho, co v tu situaci nastane. Jak vychovám hvězdného koně, když si ho nekoupím? Já vás totiž vnímám nejenom jako závodníka, ale jako spolutvůrce koní a možná jsem použila špatné slovo. Ne, myslím, že jste to použila dobře. Jak ho vychovat? Těch způsobů tréninku, jeden můj kamarád z Brna říká tisíc způsobů tréninku a má 100% pravdu. Je to vždycky o tom trefit talent, v dnešní době opravdu najít zdravé zvíře, protože tím, že jsou ty zvířátka prochovaný a hodně se řešil jenom výkon, tak se trochu zapomínalo na to, že taky musí vydržet to zdraví, takže to je velká potíž. Potom samozřejmě, když se potká ta kombinace, tak ono to jde i jakoby dost samo. Musí samozřejmě člověk trošku si nalejt čistého vína a na začátku té spolupráce vědět, co dokáže a nedokáže. Takže já vždycky říkám, že samozřejmě nejhorší je, když se učí jezdec i kuň najednou, je to samozřejmě špatně, ale druhá věc je, že samozřejmě se to dá minimalizovat nějakým dobrým trenérem a věcma okolo. Já třeba s Čentolánem jsem vždycky říkával, že to ani nebyla výchova, to bylo jenom takové směřování jeho velikého talentu a taková kontrola, aby to někam neuhnulo. Potom samozřejmě jsou koně, který vyloženě musíte jako vydrilovat a nacpat jim to do hlavy. Já si to představuju, že je to jako s dítětem. V kolika letech poznám, že ten kuň má talent? A na to musíte mít talent. samozřejmě potom je to o zkušenostech a o těch chovatelích, kteří to třeba dělají už po generace, ale vesměs já osobně jsem si takovej jistější až někde kolem 3., 4. roku, kdy už opravdu toho koně můžu otestovat ve skoku. Nemusím ani na něm sedět, stačí ten skok jakoby ve volnosti, kdy skáče ten kuň sám v nějaký hale nebo tak, ale dřív je to jenom papírový předpoklad, ale bohužel velmi často se nám ukazuje, že ty papíry nejsou vůbec nic. V nějakém rozhovoru jste řekl, že kuň může se zkazit také tím, že ztratí úplně důvěru v jezdce a pak už je pro závody nepoužitelný. To vážně neexistuje někdo, geniální jezdec, zaříkač koní, který to ještě zachrání? aby teď nepřišel nikdo o biznis. Myslím si, že neexistuje nikdo takový, kdo by to jakoby zachránil jako všem koním. Jo? Nejde, podle mě na to učebnice není a není pravidlo, který by fungovalo na všechny. Ale pravidlo toho, že když ten kuň tu důvěru o ní přijde, že by vždycky byl zkažený, to není. Samozřejmě může se na něj dostat jezdec, kterýmu ten kuň bude důvěřovat od první chvíle, nebo spolu můžou ten vztah vybudovat, a nebo i může znát způsoby, jak toho koně přinutit k tomu, aby dělal to, co má. Ale zase je to o té kombinaci, je to o hlavě toho koně, o tom charakteru. Jsou koně měkký, který mají opravdu špičkový předpoklady ke sportu, ale protože to nedávají psychicky, tak samozřejmě skončí už ve středním sportu a jsou naopak koně, který mají hrozný srdce a ty předpoklady vůbec nejdou a skáčou světové věci a je i plno koní, který s jedným jezdcem nejezdili úplně fajn a dostali jinýho jezdce a byli o 3 třídy jinde, takže potom je to o té kombinaci a hledáním způsobu. Ondřeje Zváry, jednoho z našich předních parkourových jezdců, se ptáte v dopoledním radiožurnálu. Jana píše, dobrý den, jaký rozdíl je mezi parkourovými závody, které jezdí váš host, a parkourovými závody, které jezdí třeba tým Prague Lions? Jsou tam jinak velké překážky?
A tak rozdíl, je tam ta obtížnost ještě o trošičku výš, nebo jde spíš o to, že jestli se bavíme o závodech téhle kategorie, co jsme tady dnes, nebo tohle o víkendu, tak je to samozřejmě o trošku větší a těžší. Když potom vezmeme tu kategorii, co já třeba jezdím přes rok, tak když mám tu možnost, tak můžu jezdit i tuhle tu kategorii, kde se skáče Global Champions Tour, takže zásadní rozdíl tam není, spíš je tam velký rozdíl v konkurenci, protože to Global opravdu jezdí ta nejlepší špička na světě, díky tomu samozřejmě ty parkoury se dávají na maximum a jsou tam nejlepší koně a tím pádem samozřejmě i nejlepší výsledky, takže nemyslím si, že je absolutně zásadní ten rozdíl, ale je tam velký rozdíl v té obtížnosti a hlavně konkurenci. Sedíme tady v Chuchli, vlevo je kolbiště, na kterém už zítra budete závodit, vpravo je opracoviště, tam trénují vaši kolegové. Tady už začíná čilý ruch. Můžete mi ve stručnosti, Ondřej, vysvětlit, co je to tady kolem mě za partu? Ha, to je takový cirkus. Takový cirkus, který se zbalí a zase někde potkáme. Je to jako všichni závody, jsou to prostě to hromada nadšenců a profesionálů, který prostě jezdí a mají prostě stejnou práci, stejný hobby. A ty koně si myslím z velké části ještě musí dělat hodně člověk, který je opravdu nadšenec a dává do toho srdce, protože ta práce je prostě non-stop s tím zvířetem. A takže už tady prostě se kolem nás začínají se skupovat lidi, kteří to budou pořádat a kteří se tady u nás budou starat a kteří budou doufám zaručovat to, aby všichni fanoušci měli správné informace a viděli toho co nejvíc a mohli jsme si to užít celá republika. Vy si to asi musíte chtít užít, když se vlastně tak dlouho nezávodil. 100%, já se hrozně těším na tenhle víkend. Já ani tak ne, že by se jako nezávodilo, my jsme tady po národních závodech jezdili po skokovém poháru, byl jsem samozřejmě už letos i v zahraničí, aspoň v tom Španělsku, takže něco jsem si užil, ale mě spíš jde konkrétně o to, že já jsem prostě ta generace, když ještě se pořádalo tyhle poháry národů CSIO, buď v Poděbradech nebo na Trojském ostrově, na Císařském ostrově, tak já jsem to prostě jezdil se jenom dívat s tatínkem a vždycky jsme tam jeli mimo školu a dívali jsme se na to, já jsem samozřejmě k tomu zlížel. A potom, když se mi vedlo propracovat do téhle kategorie jezdců a získat ty koně, abych tohle mohl jezdit, tak to vlastně na celých těch 12 let skončilo a já jsem hrozně, mě to mrzelo, že jezdím po celé Evropě, tuhle soutěž jakoby předvádím, jezdíme jako tým a nemůžu odstartovat v České republice. Takže jsem hrozně vděčný, ať už majitelce paní Rechové, že jsme se až dopracovali až do těch let a včetně i Equestrian týmu, který to tady udělali a já můžu si s tím Gentlemanem tady tu soutěž skočit, je to opravdu pro mě velmi důležité. Rádi vás budeme podporovat, budeme vám držet palce a rádi se na vás podíváme. Ondřej Zvára, jeden z předních parkourových jezdců, které v téhle republice máme, byl dneska hostem Radiožurnálu. Blíží se 10. hodina, pro nás to znamená zprávy pro Ondřeje trénink, ať se vám daří. Děkuji, hezký den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.